Marta? Promiň, mami. Ještě něco máš? Děkuju, mami. Tak, dámy a pánové, dnes jsme se tu sešli do našeho literárního klubu Družba. Pocházel z maloměšťácké rodiny. Byl průměrným studentem, odmaturoval a našel si průměrnou práci v tom samém místě, kde pracoval jeho otec. Oženil se s holkou, se kterou chodil do školy. Měli 2 děti, které vypadaly jako oni 2. Žil průměrným životem průměrného maloměšťáka. My Henry Rollins, dámy a pánové. úplně... My jsme plný sklo. Tento koncert začínáme jako plný sklo. Končíme s jiným jménem, dozvíte se v polovině. Přesně jak řekl Pusty Karl. Tak, první píseň se jmenuje Politici! Politici! Práňo, Co chceš? ty na ty bysí, než jako zasraná buzna. Prosím. Jo? To se jmenuje homokláda. Jako homokláda? Chceš vidět homokládu? Prosím. Chceš homokládu? Máš ji mít. Dobře. Díky tomu homokláda! Ty sám o sobě máš taky moc pěknou prdel. Díky. Tahle písnička se jmenuje Homosong. Homo.
je zpátky zalezte. Je vás tady dost. Tak tady můžeme dát pěknej, dobrý, starý grupáč! Petíku. Co pak máme dál na programu? Ta písnička od Zeleného háje. Co ty bývre, dám pogo. Od kde? Jo, Telspring. A jak se tato písnička jmenuje? Turecky. Přesněji, motoristický idiot! Nechceš-li být motoristický idiot? Nedávejte pokládá kušan na pivo. Tak nepoužívej taktiky od mafie. Nebo tě za chvíli někdo zabije. Adame, prosím, Pogo, dělej něco. Sobě. Pořádně, prosím. Turek a Macinka. Větší kotel, jsem skočí do pozej. Ne, počkej. Máte takovou maličkou? Žádný, já tady rozhodně pokavoj Nenachází se v tomto klubu nějaký muž jménem Nick? Nick Gerard. Já jsem ho neviděl. Tak tady není. Okay. Nick Gerard je bývalý britský pankáč, originální ze 70. OG. On je A furt. tento člověk teď bydlí v Olomouci a píše knihy o punku a o věcech z té doby obecně. Tento člověk měl v plánu na nás přijít, to je velká podsta. Viděl živě Ramones, viděl živě Clash, viděl živě všechno. A nás nešel zkoušet, tak si to rozmyslel. Asi nějak tak, takže tato písnička, Petře, řekneš to? Ale písnička, this one goes out to Johnny, Joey, Tommy and Dee Dee! Run the revolt!
protože já nevím, kde mám flašku s vodou. No, prosím. Františku! Ví někdo, co se stalo 5. dubna před 32 rokama? Postavili pevnost. Víte, proč není, tohle jsem ukradl, ale víte, proč není hrad v Prostějově? Protože když stavěli Prostějov, tak se ten hrad nepostavili. Ok, dále písnička. Kdo to pozná, jeden z nás to má na tričku, hádejte. Já tričko nemám. Jarda má košili. Omlouvám se, ke konci mi spadla palička. Nevadí. Dobrý. Pokud jste Já si tam nikdo říkali. není přes tu mluvu. Je tady někdo původem z Německa? Jo, ne. Nebojte se, Já, guten. Pokud jste si říkali. Já víte, pokud jste si říkali, že neumí zpívat v češtině, v angličtině je to ještě horší. tak Se v Němčině připravte na to bude němčinu. nejvíc v prdeli. Prosím. Flammenhaus! pauzičku, já přejdu ke Petrovému mikráku. Takže
Teď vidím, že všichni na mě koukáte, určitě nekoukáte na mě, ale na moje kozy. Ale jelikož oznámil, že bude nové jméno, tak oznámíme ono nové jméno. Řekl bych to takhle. Původně jsem hrál doteď plný sklo. Tady je tak trochu problém. Už není v kapele nikdo, kdo by hulil trávu, takže to jméno nedává smysl. Takže řekl bych to asi nějak takhle. Naše kapela se setkala na drogovém večírku. No, naše kapela měla první zkoušku 27. prosince. A 27. prosince pátek Žaneta. Tak jsme se rozhodli, že využijeme tento ikonický den v našem názvu. A náš nový název se jmenuje Tired Janet. Teď pouštíme naše nové jméno Kofolou. Kofoláku, máš tu čest. Já jsem Kopolák. Natřepej to. Jasný, to je Kopolák. To si vypijem. Aby to bylo tematické. Připravili jsme si písničku pro vás. YouTube znáte všechno. Já jsem potkal jednoho člověka a viděl jsem stejného života, mám fakt rád kofolu. Kofolu, špekoně a bramburky. Gameplay je sledovaný, CZ říkají Sigma a pěkný dom. A ty seš pěkný Kofola, na chatě máš koně, hodí zase u sena a před ním hned utečeš. A ty jsi pěkný Kofola, na chatě máš koně, hodí zase u sena a před ním hned utečeš. Na game sledovaný, to je CZ říkají Sigma, pěkný dom. Ráno si ho dvakrát vydrangím, budu mít hlad a dám si utopence. Ráno si ho dvakrát vydrangím, budu mít hlad a dám si utopence. A Sigma drangí dál. A Sigma drangí dál.
takže Davem, jak půjde Kofolák Davem, tak ho prosím za mě plesněte po prdeli. Tak, pokračujeme dál. Au. Děkuji za krásnou písničku. Vážně Když jsem poprvé potkal Frantu, tak se tuhle následující písničku snažil tam řvát někde před Artekonem, nejlepší školou v Prostějově. A bylo mi jako smutno. Já jsem tehdy hrál na kytaru. Pojď, Franta je tady už. Tato písnička se jmenuje Leaving Violence, je to taková emošovina, takže jestli tady někdo poslouchá My Chemical Romance, tak se to užije. A není to moc shoegaze. Jmenuje se Leaving Violence. Není to shoegaze, protože Kofolák nemá boty. Co to samý tričko má? Ten samý šák, to se odbudu. Tak, jelikož přeskakujeme pánovi jménem Andy, který mixuje pop-punk a hip-hop, tak my to smixujeme podobně. Jen mixujeme asi tak Guns N' Roses a Beastie Boys. V této písni poctíme ikonu obchodů s nábytkem pana Baumaxe. Mám na vás prosbu. Každý jeden takt začíná slovy Baumax, pan Baumax. Zkuste to říct. Do rytmu. Baumax, pan Baumax. Baumax, Pan Baumax. Baumax, pan Baumax. Baumax. Baumax, pan Baumax. Tak jo, jsme ready. Jsme ready. Kofoláku, začni. Baumax,
Teď budu mezi vás a povinně mě znásilníte. Kopule! Kopule! Tohle pověřování na soudu.
Tak co, ještě jednu? Ještě jednu! Tak co, aby jsme šli domů, už se nemá. Tak co, aby ne, já to vidím na nich. Takže ten Boris Tomkavu mě znásilnil a nechá ty s tím děckem? OK, tak zahrajeme ještě jednou, OK. Flamenaus! Hraj ty vole! Nemáš tam kabel. Tak ty jsi Boris Tomkavu. Poděkujte Adamu z Plzně. Plzeň! Prosím, pak prosím. Víte, proč Plzeň není hrát? Protože ho to nepostavili stejně jak tady, už jsem to říkal. No, vlastně, jo. Flamenaus, vole! Poděkujte Františkovi, díky němu to vzniklo. A pamatujte! Pojďme se jít, kdo chytne Kdo chce moji papasenku? Pojďme se! Profesionál! Dražbu! Počkej. Dražba! Který úchyl to chytí? Děkujeme Andymu, že skakovat a volá se družně za kopou. Děkujeme Andymu! Děkujeme Andymu. A děkuju družně, že mi toto dovolila nastoupení. Yes. Omlouvám se. Oprava už to nedovolila. Jo, nedovolí nám to, ale to je punk! Ne? Punk není mrkev, Bůh vás miluje, nazdar. Jo, a děkujeme Husů sboru Litové!